Guláš na mnoho způsobů, to jsou gulášové hody v Oldřišově. Po loňské odmoce se hody těšily velké návštěvnosti. Pořádáme naše tradiční gulášové hody podzimní. To je taková akce po zvěřinových hodech. Stoly se prohýbaly pod talíři s mnohými dobrotami, které myslivci připravili. Máme 4 druhy gulaše. Máme jelení guláš, máme kančí guláš, srnčí a pak srnčí kotlíkový. Jo, v kotlíku je tam vlastně i brambor, jo, zelenina, všechno tak, jak do kotlíkového gulaše patří. Máme tady asi nějakých 400 porcí gulašů, z každého druhu zhruba 100 porcí. Ke správnému guláši patří knedlík a hlavně pivo a ani jedno v Oldřišově nechybělo. Zájem je úžasný, lidi chodí, jsou spokojení, všichni chválí, takže doufám, že to klapne. Hody se nesly v příjemném a voňavém duchu. Každopádně bych chtěl poděkovat těm, co hlavně vařili, jo, protože ty výkony tam jsou vidět u toho vaření, no a samozřejmě veškeré obsluze pořadatelům, co nám tady pomáhají, jo. A samozřejmě i obcí, že nám poskytne za zemi, že jo, stany, lavičky a takhle, že. Jo, pro lidi je to taková dobrá, si myslím, akce, no. Z Oldřišova Lenka Racko.